gymnastické sporty, skoky na trampolíně, sportovní aerobik, akrobacie nebo parkour. Všechny tyto sporty by mohly mít zázemí v připravované tréninkové hale. Hala bude mít dvě patra, v tom základním patře bude velký gymnastický sál, velký tréninkový gymnastický sál, který je věnovaný především sportovní gymnastice. Součástí by mělo být hlediště pro 200 až 250 diváků. Dále bude součástí sál pro aerobik, sál baletní, který je důležitý pro přípravu. Jsou tam sály pro funkční gymnastickou přípravu a průpravu. Zhruba v těchto místech by měla stát nová gymnastická hala. Ta by měla nést jméno po sedminásobné olympijské vítězce. Po kom jiným by se mělo jmenovat než Věra Čáslavská. Nahradila by současných 5 tenisových kurtů, na které navazuje hala, která původně byla stavěna pro moderní gymnastiku. A já věřím, že v roce 2022 se tady sejdem při kolaudaci. Podpořit stavbu gymnastického národního tréninkového centra Věry Čáslavské přišla i pražská primátorka. Praha to musí podporovat všemi způsoby, protože to na území Prahy, to znamená, že vlastně jak se týče územního řízení, stavebního povolení a územního rozhodnutí, tak v podstatě musí Praha, pakliže chce pomoci jako vzniku této haly, být nápomocná. My jsme přislíbili tuto pomoc všemi možnými způsoby a pak to další musí udělat příští reprezentace. Podle gymnastické federace by hala měla být hotová v roce 2022 a náklady se odhadují zhruba na 400 milionů korun. Lukáš Kubát, Televize Praha.